Dneska vám ukážu úplně novou myš. Takhle vypadá. Bude teda svítit a má takhle dlouhý kabel a má 6 tlačítek. Takže to je jako všechno, co zatím potřebujeme vědět. A můžem si ji jít ukázat. Už jsem ji z toho teda vyndala. Tady máte ten kabel a ona je tady. Tady v tom je ta zabalená a mega mě zajímá, jak bude vypadat v realitě. Tak to je hustý. Takže můžeme si spočítat ty tlačítka. Tady máte 2 po stranách, jedno tady, což je 3, 4 a tady má 1, 5, 6. Jo. Aha, jo, takže ona má tady 2, ale tady nemá žádný. OK, tak to chápu. Teďka jsem z ní sundala tady to a jdem ji zapojit. Už jsem ji tam zapojila, teda svítí a svítí barevně. Je mega hustý a normálně funguje, tady vidíte. Můžu prostě mačkat tady úplně všechno. To je mega hustý, ale my si, ježiši, já to nejsem úplně zvyklá. A my si jdem zahrát Adopt Me. Zrovna tady je nový update, takže to můžeme jednou využít. Tak a už jsem tady, jenom to nějak potřebuju nastavit, aby nějak to jakože vypadalo, ale moc mi to tady nejde. Tak, jsem teda tady a můžeme se jít podívat do toho updateu, nebo jako já už jsem tam byla, ale teďka mě tam čeká jeden pet, si myslím. A to je tady někde. Jo, tady už se mě čeká. Tady to je ten úplně začátečnický, jakože. To je jako tady ten pet. A rovnou si můžu jít udělat i tady toho velociraptora. Můžu. Ale to bude trvat trošku díl, si myslím. Tady teďka budu muset zaplatit, nevím kolik. 100 budu muset zaplatit, OK. A teďka to bude trvat 20 minut. Tady ten Brachiosaurus je teda hodně pěkný, i teďka v noci. Jak má ještě úplně to listí, že jo. Nevím, jestli tu myšku slyšíte, podle mě ji slyšíte, ale hraje se teda s ní o dost líp a mega mi to pomůže. Ještě natočím nějaký shorts na YouTube Shorts. A tak no. Kdybyste chtěli vidět můj profil, tak můj profil vypadá, jo, tady je myška. Takhle vypadá můj profil. Já teda sbírám, pokud máte, tak já sbírám tady ty dinosaury, jakože ty OG. A ještě mi chybí jakože Triceratops, jakože z těch common, uncommon, jo. Takže pokud máte někdo Triceratopse, tak vám za něco klidně vyměním za něj. Kdybyste mě třeba potkali, tak jakože Triceratopse potřebuju. No, a jako, nevím, jestli tady jakože mám čekat ještě tady těch 18 minut, anebo to. Ale ta myška teda dobře svítí, fakt dobře svítí. Hele, někde mi dává trade, takže dám se kouknout. Možná mi někde nabídne Triceratopse, možná. Já mu můžu, jo, aha, on mi nabízí tady to. Jo, to je tady to je to vzácný, že jo, já mám jenom jednu tady tu věc. Třeba, já nevím, co by se mi ale to měla dát, třeba tady to. Nevím. Já tady to asi nevytradím, protože si, počkej, co? Ono mi to fakt přijme, takže si počkám asi, jakože než to najdu sama, ne? Ne, jsme to decline, ne. Ale teda tady toho
Brachiosaur. Já si chci udělat Meganeon, protože vlastně to stojí jen 25, což je jako mega málo. Tím pádem dohromady 16 stojí 400 a potom tady ten Velociraptor, tak ten Neon stojí taky 400. Ale tady ten už je další, ten nevím, jak se jmenuje, tak ten by stál už o dost víc. To už se nechci moc počítat úplně. Ty si ho asi ještě můžeš jakože tady koupit, jak na to tak koukám. Ale asi ho můžeš jakože získat jakože i s těma kostma, ale musíš za něj zaplatit 3600. A to je jakože celkem hodně. Já mám u sebe těch 6477 a koukejte, kam až daleko jsem se úplně vykopala. To fakt jakože trvá strašně dlouho. Teďka tady můžu zapnout auto, to nevidíte, tady je totiž automine. A můžu takhle kopat jako automaticky, že jo. Hele, nenašel jsem zase to Legendary, já si myslím, že jo. OK. Jako, nevím, jestli to je to úplně zábavný, ale to je jakože zase přebrána nějaká hra, která jakože už existuje. To je takový, jako kopáte prostě jenom. Ale je dobrý, že tady je to auto, jakože automine. A tady je další kost. To si potom, když tak vytěžíme. Já to takhle bylo vždycky po vrstvách a až potom jakože jdu na tu další. Tady nahoře vpravo vidíte, kolik mám těch věcí, že jo? Co to je, Anky? Co to je? Ale těch mám 17. Takže za chvilku budu mít to dalšího dinosaura. Tady to jakože, bude to tady ještě 13 dní, takže to je fajn. Takže vlastně včera to začalo, to byl pátek 26. Dneska je 27. A já to budu úplně tryhardit. Vidíte tady nadpis Triceratops, protože já ho fakt chci. Já prostě miluju dinosaury. Chci někdy získat i T-Rexe, ale to pochybuju, že někdy získám. By jsem ho vyměnila za toho Legendary tečka, toho, co je tečka, že jo. Za to by jsem to klidně vyměnila. Tak, vykopali jsme další vrstvu. Teďka jenom hledám, tady jsou ty kosti, jo. Jo, tady. Tady z toho 100% dostanete kosti, ale můžete i z toho kamene, který jakože nic na sobě nemá, tak z toho taky můžete získat kosti. Tady je další. Velociraptor, OK. Takže, jo, tady mám ještě jednu. No, takže, a pokud se ptáte, jako jak by jsem se tady z toho dostala, tak ono stačí jenom takhle jít a ono jakože vyšplháte nahoru. Ale prostě vidíte, jak tady úplně ty začátečnický lidi, jakože jsou takhle úplně dole. Nebo jakože ne úplně dole, ale jakože jsou takhle úplně jakože nahoře spíš. A jako já jsem takhle úplně dole. Mě zajímá, jako jestli to je nekonečný, anebo jako jestli to jakože někde končí. Ale já si myslím, že to je asi nekonečný. Takže já mám teďka diamondový pickaxe. Na začátku máte totiž dřevěnej, potom máte kamenej a teďka máte diamondový. To je asi úplně poslední, co můžete jakože dostat, diamondový. Ale když tak ještě z toho natočím nějaký short a zhodnotím vám jako ještě ty další. Divím se, že ta Velociraptor je teda uncommon, jo. To jakože, OK. Ale možná by nemusel, jo. Hele, můžu si dělat dalšího, to bude podle mě ten AI, takový, jak jsem nevěděla, jak se jmenuje. Jak stál těch 400, si myslím, že to je on, no.
A ta myš je boží, ještě jak svítí, kámo. Prostě ve tmě to bude úplně bombastický, fakt. Jdeme, kopeme. Jako ten kámen zničím na 2 rány, což jakože pohoda, že jo. Já to tady dokopu a za chvilku se vám ozvu. Hele, on je tady fakt konec, tady už to jakože dál nepokračuje. Tak ono možná jakože každým jakože dnem. Jakože začneš úplně od začátku. Že když to dokopeš, tak jakože další den, co bude, tak jakože se ti to úplně zesetuje a začneš jakože od začátku, že jo. Si tam myslím, že to je takhle, protože jako pokud nebudu moc pokračovat, tak by to bylo celkem na nic, že jo. Ale nevidím už tady žádný kosti. Nemám kosti. Kosti tu nejsou. Ještě to bude trvat 9 minut, ale potom, až budu mít toho velociraptora, tak už si můžu udělat tady toho dalšího. Takže musíte do toho zakombinovat jak ty fosílie, tak i své peníze, což je jakože celkem na nic, že musíte do toho zakombinovat i peníze. Ale ten Brachiosaurus je teda fakt pěkný, jako se kouknu, jako, no tak ten je jakože bombastický. Úplně vlastně, jak má ještě, ale to prostě jakože v puse, že jo. Tady to teda stojí 1000, což pokud tady toho budu mít hodně, tak by se to hodně dobře tradilo. Aby jsem to dali tradila třeba za Doda nebo za T-Rexe. Jo, a tady si potom ještě můžete dokoupit dokonce, jakože to fosílie, kdybyste jakože nenašli. Takže tady to, co je Legendary, tak to si musíte koupit, ale za Robuxy, ale ostatní už vím, že je za to. No, tady to je k tomu. No a to stojí 625, že jo, 5. Abyste dostali 5, tak to stojí 625. A tady to úplně nejlevnější, tak to stojí 60, abyste dostali 5. Takže OK. Jo, tady to můžeme zhodnotit, takže já bych dala tady to. Nevím. Co tam napíšeme? Já nevím moc anglicky, takže je třeba yes. Já nevím, co tam píšu. Nice. Come back dinosaur. Yes, come back dinosaur. I love update. Update, tak. I love update. Aby jakože třeba udělali ještě toho, jak se jmenuje. Ještě jim tady jakože nějaký dinosauři chybí, jo, protože podle mě by jako ještě mohli udělat další update. Třeba Spinosaurus jim tady chybí. Ne, vlastně ten už ne. Ne, on už tady vlastně nechybí. Ach jo, on byl v tom Danger Egg, že jo. No jasně, že jo. Ale ne. Já chci Spino. No jasně, že už tady je. Já ho chci. Hele, tady to bych jsem vyměnila za toho, co je teďka. To taky, protože třeba 2 bych jsem se dala za tady toho. Já ho chci. On je tak hezký. Já byl v Danger Egg, no. Bomba, fuck. Je tak hezký. I Megan, i Neon je tak hezký. Teď to bude za 6 minut. Takže já nevím, jestli no. A já jdu tu poslední vrstvu ještě dokopat. Hele, splnil se mi quest, že můžu jakože si otevřít tady ten pack. Tak já si myslím, že se můžeme rovnou otevřít. Tady je 4% na Legendary, OK.
Takže budou tam padat dinosauři asi, takže jdem na to. Jo, ok, tak teďka. Takže open. Ok, open. Tady v tom. Ok, i věci. Legendary, yes. Máme ho. A jo, ok, máme tady ty dinosaury a máme tady toho legendárního, to úplně novýho. Takže nice. Tady těch budu mít fakt hodně. Tak to si určitě ještě nějaký nakoupím, ale to když tak jakože off screeně. A za minutu tady budeme mít už svýho dinosaura. Takže samozřejmě on mi to asi někdo dá, nevím. Počkat. A jo, jako fakt. Ok, tak děkuju. Hele, už je tady ten náš velociraptor, tak ten je tak krásný. Equip. Oh my gosh, velociraptor. Ježiš, tak ten je tak hezký. Já se musím musím podívat, jak jakože vypadá, když je neon. Neon, co tady rozhodně udělám. To jakože polovinu si chci udělat neon. Musím ho jako pevný najít. Tady je. Neon vypadá takhle, to je pěkný, takový ohnivý, takový lávový, to je úplně bombastický. Yes. A ještě se chci pěm to brontosaura. Brachiosaura, no. A ten je taky hezký. Úplně z moderna. Žlutý, modrý, barevný. Já potom, ježiši, asi velociraptora hádám, co? Ale hele, víš, já nevím, jestli se to pezat. Asi ani ne, dík. Já nechci teďka to jedit, počkej chvilku. No, takže tady to je velociraptor, ale na šajtu vám zhodnotím i tady toho, kterýho si jdu dělat právě teďka. A za ně musím zaplatit 400 a to bude bolet. To bude bolet. Já to bolí. Ach jo. Teďka totiž děláme tady toho. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. A pošle tam jako, že like a odběr, taky můžete. Koukněte se na šality, protože tam vyjde zhodně to další. Ale ještě, co se týče téhle myši, tak to je úplně bombastická. Krásně svítí. I tady to svítí. A krásně mění barvy a prostě se s ní dobře pohybuje. Takže jakože bomba. Já se s vámi loučím a čau.